puby jsou spíš nějaké v administrativě nebo nějaké takového nějakou do boje. Co je? Kurňa, chlapce, to už vidíš, že tam mají zákaz, ne? Já lidi jsou činal blbější, ale... ...by tvrdý na blahopřání tam byl. Takže... takže dostane. A pro malou tu mám s pejskama bombonierku. S těma černýma. Kdo to bere? O peklo. Ježiši, odvoď, mají červenou. Dobrý den. Dobrý. Jasno. Díky, jasno.